Kolaboranti s nacistickým režimem. Vykašlali se na nás. My nemusíme mít z ničeho strach, pane doktor. Se musí výrazně potrestat. Abych to pozavíral všech. Zradili národ a lid by je měl soudit. Vás jsem poslal kdo? A pak je potřeba bránit hranice. Já jsem ti přišel říct, že do těch Treskovic pojedu. Rodáci v pátek ve 20:20 na Joy Family.